Ve středu 16. dubna hořelo v západním křídle Bučovického zámku. K požáru se silo několik zásahových jednotek záchranného sboru hasičů z blízkého okolí. Po příjezdu prvních jednotek provedli hasiči pod vedením velitele zásahu tzv. Útok na požár přes nádvoří východními věžemi. Po rozvinutí hadic a zaujmutí pozic ve druhém patře přišli ke slovu hasiči s kyslíkovými láhvemi a průnikem k pravé západní věži, kde zuřil ohnivý kohout. Ze strany zámecké zahrady zase operovali hasiči se záchranným automobilovým žebříkem. Včasný zásah zachránil samotný zámek, mnoha milionové hodnoty a chloubu Bučovic. Jak to ale doopravdy bylo? My jsme dnes organizovali taktické cvičení jednotek požární ochrany právě na státním zámku Bučovice. Kde vlastně hořelo? Hořelo západní křídlo, respektive simulovali jsme požár západního křídla podle scénáře, který byl předem dán všem jednotkám, takže jsme věděli, nebo respektive všechny jednotky věděli, kde budou přesně zasahovat. Jaké jednotky nebo kolik jednotek vlastně zasahovalo? My jsme do akce zapojili jednotky z druhého stupně požárního poplachu. Konkrétně na místě bylo 8 jednotek, z toho byly samozřejmě profesionální i dobrovolní a útočili jsme, jak my říkáme, dovnitř budovy, jak nádvoří, no přes nádvoří, tak také přes zahradu jsme nasadili automobilový žebřík. Máte spočítáno, kolik chlapů vlastně se účastnilo zásahu? Ano, tak cvičení se podle předem stanoveného plánu účastnilo na 30 hasičů. Jaká technika byla použita? Používali jsme standardní cisternové automobilové stříkačky a jak jsem říkal, také automobilový žebřík, který u požáru výškových budov standardně zasahuje. Na nějaké hodnocení je možná ještě brzy, přesto jak jste spokojeni? Jak říkáte, na hodnocení ještě brzy, musíme udělat výstup z toho cvičení. Nicméně, co jsem viděl já, tak žádné zásadní problémy jsem nespatřil. Samozřejmě, já nejsem kontrolní orgán, který jsme tady jinak samozřejmě měli, takže uvidíme, co z toho cvičení nakonec vyplyne. A jaký má význam toto cvičení pro zámek? Dnešního dne jsme zkusili zejména dostupnost nejobtížnějšího křídla, to je západní křídlo zámku, od zahrady, které je nejvyšší, a branami se hasiči nemůžou dostat před zámčí, ale musí najíždět přes zahradu. Vyzkoušeli jsme plošinu, což pro nás bylo zásadní, že ta dostupnost i na tom nejobtížnějším křídle je možná. Samozřejmě to cvičení proběhlo v pořádku a hasiči si se zámkem můžou tímto seznámit, jo, kde je hlavní vypínač elektriky a jaké vedou cesty právě do různých míst, zejména půdních prostor, kde je to riziko největší. Závěrem přišlo tedy hodnocení cvičení. Tohle velitele bučovických hasičů bylo na velmi dobré úrovni a souhra jak profesionálních, tak i dobrovolných složek splnila dané požadavky a prověřila připravenost hasičů k zásahu.